Říkáte, těší se na to, nikdo nesurfuje po internetu, nevybírá nový sukně, boty a tak dále a pánové nemají sluchátka, nekoukají na fotbal, nebo že už bych to někdy zažila, byl to důvod, proč jsem odešla, asi ne, ale štvalo mě to, že. Takže pojďme se společně podívat na OneDrive. OneDrive už trošku znáte a předpokládám, že ho někteří z vás třeba už používají pro ukládání souborů, protože samozřejmě není nic lepšího, než si ukládat soubory do cloudových úložišť. Tak, kdo tady ukládá soubory do jakéhokoliv cloudového úložiště, třeba do Google? No, a kdo tady ukládá soubory do OneDriveu? Perfektní. Takže pro vás z vás bude možná něco z toho opakování, ale možná, že se podíváme detailněji na nějaké možnosti, které tam OneDrive má. Než ale začneme přímo s OneDrivem, tak se pojďme podívat, jak je to celkově. Já vám tady dám, tak zmenším tohleto okno, jak jste zvyklí, a nechám tady tohle okno Office 365 úvodní obrazovku. Když se přihlásíte do Office 365 a výhoda je ta, že Office 365 je cloudová služba, takže i když byste neměli u sebe svůj notebook, byli jste na dovolené na horách a zrovna vám volá někdo, že jste špatně potvrdili, odevzdali nebo cokoliv, tak se prostě připojíte a všechno máte k dispozici. Co samozřejmě platí tady ve škole, protože pokud máte Office 365 ve firmě, nebo v ní budete mít, což je docela pravděpodobné, protože já jsem konzultantka pro Office 365, takže vím, kde to všude používají, že a všude. Tak tam potom je možné, že tam bude nějaká restrikce a budete muset jít třeba přes VPNku nebo něco takového, abyste se na to dostali. Ale jinak, co tady máme ze školy, tak vy se na ty soubory, na všechno, co tady máte, dostanete odkudkoliv a kdykoliv. Office 365 je služba jako taková, která zahrnuje celou řadu služeb. Pokud se kdykoliv na světě na počítači přihlásíte na adresu office.com svým účtem, tak se dostanete na tuto úvodní obrazovku. Ta je pro soubory také samozřejmě důležitá, protože na té úvodní obrazovce právě máte vaše doporučené dokumenty a potom tam máte dokumenty vaše poslední. Ne každý je schopen úplně si organizovat dokumenty do přehledné struktury složek a podsložek, jako já například. Ale někdo to tam možná mlátí hlava nehlava na jednu hromadu a potom ty soubory potřebuje nějak vyhledávat. Takže až začnete psát seminární práci, bakalářskou práci a budete hledat, kam jste si to uložili, no tak tady na té úvodní obrazovce pro vás to bude docela užitečné, protože tady najdete poslední dokumenty. Ty doporučené dokumenty, to je docela zajímavé, protože to nejsou vaše soubory, nemusí to být vaše soubory. Můžou to být soubory od vašich kolegů prostě z té samé organizace a ty doporučené dokumenty. Tady funguje nějaká inteligence nad tím celým. Používá se Microsoft Graph, který dělá analýzu signálů. A ty signály, které vznikají, vyhodnocuje. Na základě toho vám to nabízí. Vy ty soubory potom uvidíte ve službě Delve. Takže když budete mít chuť se pak podívat ještě na službu Delve z toho přehledu aplikací, tak to tam tak uvidíte. A ten signál vznikne tak, že kolega, se kterým já spolupracuju na nějakém souboru, si otevře jiný soubor, který já mám také na sdílení, ale přitom jsem si ho neotevřela. A tak to vznikne ten signál. A takto vznikají ty signály a Microsoft Graph to vyhodnocuje, služba taková analytická, takový AI už nad tím, a ta vám pak doporučuje ty doporučené soubory. Takže to je docela zajímavé, že my tady máme takovou pokročilou analytiku v tom, no tak my si říkáme, je tam nějaký doporučený soubor, třeba bude pro mě zajímavý, třeba ne, ale přes ty signály by to pro vás právě mělo být zajímavé. Já bych se možná měla věnovat tady seminární práce, tady kolegy, jak vidím, Ondřejky, ale teď se mi nechce, ale je to asi pro mě doporučené, asi bych se tomu už věnovat mohla, tak to tady mám rovnou vystavené. Těch souborů tady máte celou řadu, dole jsou uspořádané poslední sdílené a oblíbené položky, z čehož vyplývá, že když si nahrajete, a teď zase vaši seminární práci k tomuhle předmětu, a nebo potom samozřejmě nejdůležitější bude vaše bakalářská práce, když ji budete tady ukládat na OneDrive, protože nikdo nebude takový blázen, aby to syslil na disku počítače a čekal, až mu klikne počítač těsně před odevzdáním, že? Tak v takovém případě tady ty soubory si můžete dát do oblíbených. Takže soubor, na kterém pracujete, seminární práce, bakalářská práce, tak si tady rovnou dejte do oblíbených položek. Je to tou hvězdičkou, která je u souboru. Když se tady posunu o něco níž, tak pro mě je důležitý třeba tady tento soubor, tak si tady u něj dám hvězdičku přidat k oblíbeným a už ho budu mít v oblíbených položkách a už ho příště nemusím hledat. Ty oblíbené položky najdete jenom tady, ale je to docela užitečné místo už takhle na začátek, kde si můžete zasyslit to, co nejčastěji používáte.
No já jsem se tady zasekla u té úvodní obrazovky, ale já jsem nechtěla tady se tak dlouho zdržet, protože já vám chci ukázat, že tady na té úvodní stránce opisu 365 máte celé to strukturu těch dokumentů, to nás bude určitě dneska zajímat. Máte tady také přehled všech aplikací a dole ty čtyři kostičky, všechny aplikace, když si do toho kliknete, tak uvidíte všechno, co je součástí Office 365. A já na chvíli tu obrazovku zvednu, protože tam prezentaci nepotřebuju. A všimněte si, že Office 365 obsahuje celou řadu služeb. Je to tady plno. Jestli vy budete všechno používat, nebo jestli všechno používat nepotřebujete, no tak tady z tom předmětu byste měli použít skoro všechno, že? Protože my jsme tady od toho, abyste s tím potom uměli. A až budete chtít potom brát velký prachy a půjdete do nějaký banky, tak co tam asi budou mít, že? Office 365, takže s tím budete už rovnou umět pracovat. Které služby nás tady dneska zajímají? Dneska nás tady zajímá služba SharePoint a služba OneDrive. No SharePoint v podstatě ne. Protože my se budeme bavit jenom o soukromých souborech, o ty, které si dáváte sami k sobě a případně to nasdílíte vyučujícímu jako seminární práci, aby to mohl opravit. Ale ono to souvisí dohromady. Tyhle ty dvě služby, SharePoint, který má tady takovou dozelena značku a OneDrive, který má tenhle modrý obláček, tak to teoreticky, a to bych normálnímu uživateli neřekla, ale vám jako pokročilým tady studentům IT předmětu, tak vám to řeknu. Protože to je ve skutečnosti to samé. A kus toho SharePointu je vyhrazená stranou a je určená pro osobní soubory. Klidně pojďte cvakat, protože vím, že většina z vás je tady kvůli tomu půlbodu, takže o to rozhodně nezapomeňte si cvaknout. To by byla krizovka dnešního dne. Takže SharePoint a OneDrive je to samé, jenom OneDrive má prostě jenom kus toho. Má kus a ten kus je oddělený zdí od toho zbytku. To znamená, že když se teď naučíme, že můžu přejmenovat soubor, to byste nečekali asi, že stáhnout soubor, přesunout soubor, tak úplně stejné možnosti budou i v SharePointu. Rozdíl je v tom, že SharePoint a OneDrive jsou určené pro nějaké jiné účely. Já pracuji tady pro sebe, shromažďuji si svoje soubory a na to používám službu OneDrive. A budete umět obsluhovat i tu část služby SharePoint. SharePoint toho umí mnohem víc, uvidíte, bude super vzrušo, až se k tomu dostanete. Protože SharePoint slouží jako úložiště dokumentů a ještě to má dvě další funkce a my se teď bavíme jenom o dokumentech, takže SharePoint slouží jako úložiště týmových dokumentů. Takže vy společně tady používáte už od první hodiny Teamsy i v jiných předmětech, protože že jo, byl koronavirus, tak se s tím všichni naučili, včetně vyučujících, takže vám v Teamsech máte potom přednášky a máte tam všechno, co potřebujete. A tam máte také týmové soubory. A jestliže se něco dá do souboru v Teamsech, do týmu, tak to se ukládá do SharePointu. Já vám tady ukazuju ten spouštěč aplikací proto, abyste viděli, jak to tady všechno je dohromady. Protože ty aplikace, těch je tady plno, jsou tady uspořádané, vy v podstatě nemusíte vědět ani, kterou bych dřív si vyzkoušela, když je tady tak vzrušo věcí, ale vy tady vlastně budete z toho potřebovat nejčastěji Outlook, abyste si s někým psali. Když si píšete s někým, a to možná ve škole ani tak ne, ale po organizaci, když si píšete nějaké pracovně právní věci, když si budete psát s někým mimo organizaci, s nějakým externím dodavatelem, odběratelem, tak přes poštu. A pak budete používat Teamsy. Teamsy tady si chatujete společně, my máme společně tým, tak my si píšeme přes týmy společné věci, my vám píšeme. Takže na tohle tady slouží ty dvě hlavní služby a Teamsy tady mají skutečně takové výsadní postavení. Teamsy jsou jako centrála. Když nevím co, tak jdu do Teamsů. A Teamsy dokážou pohltit každou z těch dalších aplikací, téměř každou z těch dalších aplikací, včetně OneDrive. Takže to, že jsou tady Teamsy nejdůležitější, tak to pořád platí, ale my se dnes zaměřujeme na ten jeden výsek, a to na práci se soubory. A na ty soubory je tady služba OneDrive. A ta služba OneDrive stejně je dostupná i z Teamsů. Takže když máte desktopové Teamsy a naběhnou vám na začátku, přijdete do práce a tam pustíte počítač, pustíte si svůj tady počítač, ať už je to tady s Jabkem nebo s Microsoftem, to je jedno, tak vám naběhnou Teamsy a i z těch Teamsů se dostanete i na ty soubory. Pojďme se na tu službu OneDrive podívat lépe. Já tady vám dám zase tu obrazovku a řeknu vám ještě, kde jsou data uložena, než půjdu dál. A jako je to důležité, ani ne, že? Důležité pro nás je, že na to Microsoft ručí a jestli si tam něco uložíte, tak o to rozhodně nepřijdete. A navíc nikdo se k tomu nedostane. A to je pro nás důležitý. Kde to fyzicky leží, to nám může být jedno. Samozřejmě nám to úplně jedno není, protože chceme, aby to leželo v Evropské unii, aby se na to vztahovalo práva a tak dále. Takže leží to v Evropské unii.
Těch cloudových úložišť je několik, jedno je v Irsku, protože tam chladno, to, co se byli podívat, protože my to učíme, tak to musíme i vidět ty bedny, ale hned tam na nás letěl chlapík, že ho zhodí, ať hlášíme odplotu. Takže tam se nikdo nedostane. Jestli jste viděli ten film, jak si nahrávali, že jo, nějaký noční aktivity a potom obíhávali ty lidi, kterým dávali svůj iPad, tak to samozřejmě není možné, že by se tam hodlali jako probourat do toho, protože tam se nikdo nedostane. Nedostanou se na ty soubory ani lidi z Microsoftu dokonce. Kdyby se s těmi soubory něco stalo, tak to prověří IT, které se ale taky na to nedostane. A kdyby tady byla nějaká záhadná akce, že se vám ztratí sklářka nebo něco takového, tak se posílá ticket na Microsoft a tam je zase speciální povolení, kdo teprve k tomu může jít, takže je to velice komplikované, takže ty soubory jsou tam úplně v bezpečí. Asi já myslím, že tady naše skupina to tak nepotřebuje, protože že by asi tady naše dokumenty rozpoutaly nějaké velké peklo, jako, nebo že by jsme přišli o Nobelovku kvůli tomu, no nechci vás podceňovat, ale počkejme si na to. Když tak si tady stáhnu vaši docházku, kdybychom se potom uviděli u předávání cen. No, takže soubory jsou někde poukládané, soubory jsou ukládané velice bezpečně, jsou teď ještě cloudy v úložištích, ještě duplikované, takže nahrává se to do dvou těch úložišť, kdyby jedno selhalo. Je to na různých tektonických deskách, kdyby bylo zemětřesení a jedno se zhroutilo, pořád vaše bakalářka bezpečně leží v druhém úložišti. A Microsoft za to ručí velkým procentem, takže tady se o to nemusíme obávat. Je to mnohem lepší, než si dávat soubory na disk a říkat si, že tam jsou v bezpečí, že? Protože když bych se zeptala, kdo z vás má soubory na disku, teď byste se nechtěli přihlásit, tak se ptát nebudu. A pak bych se teda zeptala, zálohujete pravidelně? Určitě, určitě, určitě. Takže to bych si dala pozor na ty soubory, které mám na disku a nic školního bych tam neměla. Vy se k tomu OneDriveu dostanete z několika stran, z Teamsu, z té služby OneDrive, to už jsem zmínila, z té hlavní stránky Office 365, a také z pošty, tam máte přímý přístup a také přímo z aplikací. Takže přímo z Wordu dáte soubor uložit, jako na OneDrive. Pojďme se podívat, jak ty jednotlivé možnosti vypadají. Já tady spustím OneDrive konečně, ať vidíte, jak to vypadá, že bych čekala, že byste to ještě neviděli. A bude tady běžná struktura adresářů a tam jednotlivých souborů, u kterých budou nějaké sloupce s informacemi, kdy to bylo vytvořeno, jestli je to sdíleno a tak dále. Ty soubory jsou na vašem OneDriveu a jsou jenom vaše. Nikdo jiný k těm souborům nemá přístup, jestliže nahrajete soubor na svůj OneDrive, nikdo jiný se k němu nedostane než právě vy. A máte tady spoustu prostoru. Standardní taková velikost, kterou máte k dispozici, a to tady máte, 1 terabyte, i spoustu filmů tam vejdete, takže tady můžete skutečně ukládat, kde co, prostoru je spousta. Ono je to uděláno tak, že kdyby vám ten prostor nestačil, tak jsou tam ještě možnosti navýšení té kvóty, což tady pro školu nebude asi aktuální, ale pro firmy to aktuální může být, aby ten prostor mohl být ještě větší, kdyby bylo třeba. Co se týká té struktury, tak já tady nějaké složky a jednotlivé soubory mám. Vidíte, že ta služba je nadepsaná tady nahoře. Kdekoliv byste se zamotali v nějaké části jakékoliv služby, vždycky se můžete tady vrátit zpátky a kdekoliv byste se chtěli přepnout do jiné, tak tady přes těch 9 teček se vždycky přepnete na přehled aplikací a můžete přejít třeba do pošty, cokoliv byste potřebovali. Nahoře máte nabídku, co s tím můžete dělat. Nový soubor, nahrát jsem soubor z disku, takový, který jsem to teďka měla do disku, ale teď už se mi to tak bezpečné tady po proslovu paní Kubálkové nezdá, že tak si ho radši nahraju na OneDrive. Synchronizaci si řekneme a automatizaci si řekneme. Ty soubory tady jsou v nějakém vzhledu, tak podle toho, na jaký vzhled jste zvyklí, můžete použít seznam, pokud tam toho máte plno. Tak trochu to srazit k sobě, abyste toho viděli víc na obrazovce v kompaktním seznamu. A nebo si tady přepněte dlaždice a potom uvidíte náhledy prvních obrazovek, dokumentů, tabulky a tak dále. No, zrušující prázdný dokument, takže ten úplně tam zajímavý není. Abyste se na první pohled zorientovali, co vlastně chcete. Já jsem tady zvyklá na ten seznam. A můžete si to tady řadit, jak potřebujete, tak tady asi nejčastěji si to budete řadit podle názvu té výchozí, což tam taky mám. Proto já to, co chci mít nahoře, ještě ti postrkám podstržítku, abych to měla nahoře, tak vidíte, že složku tady pro vás, kterou jsem si udělala, mám tady v horní nabídce.
Další manipulace s těmi soubory, složkami, tak to je všechno přes tři tečky. Další nabídka, všechno tři tečky. Jak jsou někde tři tečky, bude tam další nabídka. Takže na to se podíváme podle plánu za chviličku. Napřed si totiž tady založíme nový soubor složku. Totiž nemusíte otevřít Word, namlátit tam nový prázdný dokument. Konec konců tady v tom předmětu se budete učit pracovat s Wordem. Každý si řekne, no já s Wordem pracovat umím, ale já nemyslím pracovat s Wordem jako s psacím strojem, nebo jestli si pamatujete T602, nevím, co bych vám historického ještě připomněla. Prostě s Wordem nebudeme tam mlátit texty a označovat to a dávat tučné písmo, že to se všechno na cvičeních naučíte, aby to nějak vypadalo, protože kdo nepoužívá styly, tak si vážně škodí, zvlášť pro bakalářské práce. Vedla jsem spoustu bakalářek a když někdo přijde, že jo, týden před odevzdáním s bakalářkou, kterou formátoval tím, že tam ručně jako čísloval kapitoly a šmudlal tam tučné písmo, tak to je pošuk, protože ten to určitě stejně nemá dopsané. Pak to nestihne naformátovat, pak to začne hrozně číslovat a poškodí to tím celou tu práci, takže rozhodně vy nebudete stejně začínat s novým prázdným dokumentem ve Wordu. Vy si tady naučíte udělat šablonu a budete od teďka používat šablonu, takže to určitě dělejte. No a až ten soubor vytvoříte a uložíte, tak to budete rovnou ukládat sem do OneDrive. Ale vy můžete začít taky rovnou tady u těch OneDrive. Třeba jste přišli na cizí počítač, nemáte zrovna svůj, nemáte tam desktopové aplikace. Tak v takovém případě vidíte, že tady máte, je v tom spouštěči aplikací, prostě Word, Excel, PowerPoint online a nestačilo by to pro tenhle předmět, protože tam nejsou všechny možnosti, ale rozhodně to stačí na to, abych namlátila rychle nějaký text, který jsem zapomněla prostě napsat. Takže ty online aplikace vám tady krásně poslouží a tady přesto nové si právě můžete ty online aplikace použít a rovnou tady soubor zakládat. Já tady udělám novou složku. Já ji nazvu velice prakticky zase a dnes to tady nazvu. Tak asi bych to nazývala nějak normálně, 3 podtržítka to chtělo, dobře. A do téhleté složky tady zadám nový soubor. Takže já chci dokument Wordu, tak ho tady otevřu a už se rovnou uložil, o nic se nestarám. Výhoda toho, že máte soubory uložené na OneDrive, je, že se vám to ukládá pořád. Tak já jsem tady už učila nějakou dobu a stalo se jako ne jednou, ne 10krát, že někdo na konci testu zjistil, že když mu spadnul zrovna počítač, tak to do té doby ani jednou neuložil. To se vám při ukládání na OneDrive nemůže stát, protože tam se ukládá automaticky. Nemusíte se o to starat. To je taky dost užitečná věc, prostě rovnou to založit z toho OneDrive, rovnou pracovat tam a nechat si to ukládat automaticky, protože prostě na to nebudete myslet, musíte na vydělené ukládání. Tady se ukládá rovnou automaticky a teď už je ten soubor uložený. A jestliže já teď tady ten Word zavřu, tak v té složce prostě už rovnou bude dokument s názvem dokument, protože jsem prostě byla lenivá to nadepsat, takže ten soubor se tady rovnou vytváří. A je vidět rovnou, že je to soubor vytvořený před několika sekundami. Vytvořila jsem ho já, je takhle veliký a je soukromý. Všechny soubory, které tady založíte, budou soukromé, pokud neřeknete něco jiného. Ten soubor mám přichystaný, kdybych se k němu chtěla vrátit, stačí do něj kliknout a normálně ho otvírám v těch online aplikacích a připravuji tady seminární práci třeba, takže a ten soubor se rovnou ukládá možná pod lepším názvem, takže tady nahoře pak stačí kliknout do názvu a ten dokument nazvat, jak chci. Takže tady si můžete dokumenty nazvat, můžete tady s tím pracovat a pokud vám nebudou stačit možnosti Wordu online, tak stačí potom zadat, otevřít desktopové aplikaci a prostě přejít s tím do plnotučného Wordu, do desktopové aplikace. A tady pořád dál pokračujete v ukládání na ten OneDrive, takže tohle je taky cesta, jak prostě začít s těmi soubory. Takže půjdu na OneDrive, rozhodnu se, kde to budu vytvářet, tam si založím dokument, začnu to psát, nebo přejdu rovnou do desktopové aplikace a máte to tady krásně uloženo. To je jeden směr. Druhý směr je jít z opačné strany, z té desktopové aplikace. Vy tady na předmětu budete pracovat s těmi desktopovými, protože ty toho umí mnohem víc, kontingenční tabulky, samozřejmě bych nešmudlala tady v Excelu online. Vidíte, že to tady rovnou naběhlo. Otevřelo se mi to v desktopové aplikaci a když se podívám ve volbě soubor, tak tady vidím, kde je to uloženo. Takže vy tady vždycky uvidíte, kde je ten soubor uložený, kdybyste ho ztratili, nevěděli, kam jste si ho uložili, otvíráte ho z oblíbených nebo z posledních dokumentů. Tady se můžete podívat, kde je. A všimněte si té adresy.
je tam vše, pomlčka, my, SharePoint.com. SharePoint.com, protože vy už tady, jako pročilí uživatelé, se mnou víte, že je to vlastně SharePoint, že je část z toho zazdí OneDrive. A že je to tamto my, tak to je právě ten OneDrive. Takže to my, SharePoint, to říká, že je to OneDrive, tak to je tvoje, poznáte podle té adresy, že je tamto my. No tady personál, že jo, to je moje, tady je můj e-mail a pak tam mám dokumenty a tam jsem si udělala složku a tam je to uloženo. Takže tady ten soubor takto můžete snadno najít a podívat se, kde je ta cesta a tak dále, už s tím pracovat. A když se vrátím zpátky, tak tady máte veškeré ovládání, desktopovou aplikaci, tak, jak přesně potřebujete. Všimněte si, že tady je také přímo volba sdílet. My se budeme bavit o tom, že ty soubory taky nebudou jenom vaše. Vy to budete potřebovat na sdílet. Vytvoříte seminární práci a budete ji chtít někomu na sdílet, ty kontrola nebo vyučujícímu, tak přímo z té desktopové aplikace ty soubory můžete sdílet. Že prvotně jsou všechny vaše, ale chci to sdílet tady s Karlem, tak to Karlovi nasdílím. A můžu klidně být v desktopových aplikacích a ta volba tady je. O sdílení se budeme ještě bavit, protože to je samozřejmě super důležité, abyste uměli nasdílet nějaký soubor, takže to jsme se tady podívali, jak to můžeme otevřít té desktopové aplikaci. Já tady se vrátím zpátky do té onlineové a ono se to otvírá, jak vidíte, do nové záložky. Když jdete v těch onlinech, tak jdete záložka po záložce jedno za druhým. Já bych tady ráda ještě něco dopsala, možná se mohla rovnou v té desktopové verzi, to jsem si na to nevzpomněla. Všimněte si, že nahoře to píše, že ukládá. On pořád ukládá, každý váš krok ukládá. Takže první výhoda, proč mít soubory v cloudovém úložišti a v našem případě na OneDrive, je, že o to prostě nepřijdu. Ať se stane, co se stane, všechno je tam v bezpečí a ty soubory nepřijdete a vždycky se k ním dostanete. I z mobilu, což teda dobře využít, že jo, jedu vlakem, tak chci ještě si tam přečíst, co jsem tam našmudlala, tak si to otevřu tam. Druhá velká výhoda, je to verzované. Jestliže máte soubor na disku a smažete si jednu kapitolu, tak je to prostě pryč, až to uložíte. Možná ještě chvíli se k tomu můžete vrátit přes takovéto automatické ukládání, ale potom to bude všechno v tahu. Tady je všechno verzované. Jakmile jsem tady něco dopsala, napsal ukládá se a tady napíšu ještě něco dalšího. To se píše ukládá se. Pořád ukládá. On to ukládá do jednotlivých verzí. Vy se vždycky můžete vrátit o krok zpátky. Děláte tam něco špatně ve výpočtech, smažete si jednu kapitolu, no tak se vrátíte o verzi zpátky. Že nepřijdete nic ani v té historii. Ke všemu se vždycky dostanete. Kde ty verze najdete? Velice přehledné to tady je. Můžete pořád zůstávat v těch online aplikacích. Tohle je stejné pro Word, Excel, PowerPoint. Klikněte do toho názvu, tam, kde jsem ten soubor přejmenovávala. Vidíte, kde je uložený, vidíte ten název a mimo jiné vidíte také historii verzí. A když tady kliknete do té historie verzí, tak vidíte i svoje verze. Nemusí to být verze, že jsem spolupracovala na tom souboru a ten blbec mi tam něco smazla, ne? Já si tady klidně smažu něco sama, že? A tady se můžu vrátit k té svojí verzi. Takže tady máte potom všechny ty verze dostupné. Ty verze jsou dostupné z desktopových i z onlineových aplikací a dokonce přímo z toho OneDrive. Takže vy si oblíbíte nějakou cestu, kterou budete pro tu danou akci používat, ale těch cest je prostě víc. Pokud bych se tady vrátila ještě jednou k té desktopové aplikaci, tohle není nejsvěžnější notebook na světě, tak chvíli mu dám, tak i tam se můžu vrátit k té předchozí verzi souboru, i tam se k tomu dostanu a také přímo z toho OneDrive se k těm předchozím verzím dostanete. To je hodně důležité skutečně nejen u těch vašich souborů, ale třeba i u těch týmových souborů. Jestliže budete psát seminárku v týmu ve třech a teď jeden má psát tuhle kapitolu, druhý tohle a třetí tohle a ten vám tam něco smaže, tak vrátíte verzi a zase bez problému. Pro tu práci ve více lidech, kde to nebezpečí hrozí přeci jen ještě větší, se můžete k těm verzím vracet. Takže z kteréhokoliv místa, z desktopových i z onlineových aplikací, máte ty verze k dispozici a když se tady... Jo, já jsem to zavřela, dobře, nevadí. Když se tady vrátím na OneDrive, tak jak jsem říkala, vy si oblíbíte jednu cestu, tak tady máte tu historii verzí také přímo v nabídce. Vidíte, pod třemi tečkami najdete všechny možnosti. A když bych se chtěla vrátit k předchozí verzi, i tady a už tam vznikla další verze. Ty verze se číslují 1, 2, 3, ale spíš jde hlavně o to, abyste se v tom vyznali.
vytváříte prezentaci třeba, ať taky mluvím o něčím jiným, vytváříte prezentaci, po bujarém večírku tam doplníte pár snímků nebo něco smažete, no tak se vrátíte prostě k předchozí verzi a tu verzi najdete podle toho, že se podíváte, že tam prostě včera to bylo ještě OK, takže tady se k těm verzím snadno vracíte. Jak se vrátím k té verzi? Já se třeba vrátím tady k první verzi, dám tři tečky a dám prostě obnovit, nebo ještě si to radši prohlédnu napřed, otevřít soubor, jestli to bylo ono. Podívám se, jestli je to ta správná verze, a jestli to bude ta správná verze, tak dám obnovit. Takže to je cesta potom, jak se vrátit k té předchozí verzi souboru tímhletím způsobem. Ty verze si můžete prohlížet, to je onlineové, by to bylo rychlejší, jak se mi to tady vírá teď. Vidíte, že teď mi to tady ukazuje, dokonce mi nabízí porovnat ty verze a jestli je to ta správná, ano, ta prázdná byla správná, tak dám obnovit a on to obnoví. Co když si obnovíte omylem něco, co jste si obnovit nechtěli, smaže se ta poslední verze? Ne, já jsem měla jedničku, dvojku, trojku. Obnovila jsem jedničku, takže ona se obnovila jako čtyřka. Můžu se zase vrátit k trojce. Takže pořád je to všechno k dispozici. Jo, já to mám otevřené na víc místech, dobře, samozřejmě nebudu dělat takovouhle věc, takže tady to rovnou udělám, obnovit a on to obnoví jako čtvrtou verzi. Takže tímhletím způsobem se potom vracíte těm předešlým variantám, těm předešlým verzím. A jak říkám, u týmového souboru, u souboru, na kterém spolupracujete, anebo u mého souboru, je to no, velice užitečné, že tam tu cestu právě zpátky máte. No, nejlepší je samozřejmě tam nic neničit, ale když už se stane, tak ty verze tady jsou. Tak já jsem chtěla ukázat, jak tady naběhla ta čtyřka a pořád se mi to tady nepropisuje. Takže bych to ještě jednou obnovila teda. Tady schválně vám ukazuje, jak to jde pomalu, dobře. Takže tímhletím způsobem verzování těch souborů. Druhá velká výhoda. Třetí velká výhoda je, že ty soubory, pokud jsou na tom cloudovém úložišti, tak je můžete sdílet s kýmkoliv. Já už jsem vám to ukázala přímo z té desktopové aplikace, ale klidně zůstanu, jo, já ji mám otevřenou tady, aha, tak proto tady mi protestuje, klidně zůstanu i v té onlineové, je to jedno. Ve všech verzích, ve všech aplikacích máte možnost ten soubor s někým sdílet. Má to svoje výhody i svoje nevýhody, tak musím vědět, co jsem komu sdílela a jakým způsobem a když to chci hlavně vrátit zpátky. To sdílení ale poznáte na první pohled, protože v tom sloupci posledním se vám napíše, že už ten soubor není soukromý, ale sdílený. Když ten soubor chcete s někým sdílet, tak já jsem teď v té onlineové aplikaci, tak tady mám volbu sdílet. Desktopové už jsem vám to ukazovala, takže mi ještě zbývá ta varianta, jak to sdílet přímo z OneDrive a ta volba je tady v nabídce. Já teda obvykle mám nejradši tuhle tu cestu, tak já obvykle chodím sem, ale jak vidíte v desktopové i v onlineové verzi pravo nahoře volba sdílet a ten soubor můžete někomu nazdílet. To sdílení funguje jak? Tak je to něco jiného, než když to vezmu a pošlu to mailem, protože když vezmu soubor a pošlu ho někomu mailem, tak já mám jednu kopii a on má druhou kopii. To nemůžete spolupracovat na souboru ve dvou kopiích. Takže soubor je pořád uložený u mě, jenom je u něj nastavený parametr, že je sdílený někomu dalšímu a je řečeno, komu je sdílený. To sdílení tady určitě budete potřebovat, pokud se vám pak do odevzdávárny k INSISu třeba nevejde seminární práce, protože překročí 5 mega, my tady myslím limit na seminár, na odevzdané soubory. No tak prostě odevzdáte dokumentaci a seminární práci nazdílíte vyučujícími. A teď jak to sdílení teda uděláte? Dáte sdílet. A teď se vám tady zobrazí nabídka nějaká. To, jaká nabídka se zobrazí, záleží na té organizaci. Vy jste si nemysleli, že když to tady ve škole vypadá takhle, takže úplně stejné to okno bude vypadat i u vás ve firmě. Ono bude vypadat stejně, ale může být nastavená jiná výchozí volba. Totiž tady se mi nabídne to, co je výchozí nastavení. A výchozí nastavení je lidé ve společnosti VŠE s odkazem mají oprávnění k zobrazování. To znamená, že kdo bude mít odkaz na ten soubor, může ten soubor zobrazit. To je to výchozí nastavení, které je tady ve škole. To tady ve škole je v podstatě všechno tady povoleno, ale pokud budete dělat nějaké organizaci, firmě a tak dále, tam třeba budou některé možnosti sdílení zakázané, aby byly data pod kontrolou. Takže výchozí volba, za prvé nemusí být k dispozici všechny možnosti a za druhé výchozí může být nastavená jiný. Tady je to takto, takže když vyberu
sdílet, nabídne se tohle. Ať už z desktopu, z onlineu, z OneDriveu, všude. Takže když kliknete tady do té nabídky, ono to vypadá jako nějaký textový výpis jenom, ale je to vlastně nabídka. Tak se vám rozbalí, co všechno je k dispozici. A jak vidíte, tady je všechno. To je dost neobvyklé, že tady je všechno, zvlášť ta první volba. Protože vy můžete ten soubor otevřít komukoliv do světa, pustit ho vlastně ze svojí kontroly, což většina organizací nepřipustí, pochopitelně. Takže ta první volba obvykle dostaná. Ale tady ji máme, tak si to aspoň můžete vyzkoušet, ale myslím, že to tady má nějaké omezené trvání na 90 dnů nebo něco takového. Takže 4 možnosti, jak něco sdílet. Každý, kdo má odkaz. Jenom na 30. Na 30 dnů, tak tady upřesnění máme přítel telefonu. Na 30 dnů je to tady dostupné, takže kdybyste někomu sdíleli svoji senzační bakalářskou práci veřejně do světa, rozeslali jste to na všechny ČTK a noviny, tak ať si to do 30 dnů prohlédnou. Tak to máme tu první volbu, takže vy vlastně vygenerujete odkaz. Někam ho pošlete a kdokoliv má ten odkaz, tak se k tomu souboru dostane. Tak, obvyklá je ta druhá a ta čtvrtá volba, že se používá. Volba číslo 2. Tak to je to, co bylo výchozí nastavení. A to znamená, že já vygeneruju odkaz. A ten odkaz komukoliv dám, tak se k tomu souboru dostane, když je přihlášený na VŠE. Takže je to hlídané uvnitř organizace a každý, kdo je přihlášený ve škole, tudíž vaši kolegové z týmu, vaši vyučující, všichni se k tomu souboru dostanou. A protože je vygenerovaný odkaz, tak to znamená, že když oni ten odkaz někomu přepošlou, vy mi pošlete seminárku, jo, tak to na tu numeru, na prvotku přeci jenom je, tak já to ještě pošlu panu děkanovi třeba, tak mu pošlu ten odkaz a jemu to bude fungovat. Takže to je odkaz, který zase, kdokoliv je přihlášený ve škole, se k tomu souboru dostane. Čtvrtá varianta, konkrétní lidé, tak to máte ten soubor více pod kontrolou, protože k tomu souboru se dostanou ty, které jmenujete. Takže vaše seminární práce není až tak senzační. Radši se s tím nechcete nikde moc šířit, ale nějaký ten bod za to chcete. Tak mi to nazdílíte, ale radši jenom mě, ať se to nikde moc nešíří, že úplně jsme tomu jako tu poslední hodinu nevěnoval. Takže to je varianta konkrétní lidé. Tady kdybych přeposlala, když mi dáte ten soubor jenom pro čtení a já ho přepošlu, ten odkaz na něj, což taky můžu přeposlat e-mail, komu chci, tak mu ale nebude fungovat. Když mi ho dáte pro zápis, tak tam ještě nějaká skulinka je, ale stejně to bude pro mě určeno. Takže to jsou dvě možnosti, které budete nejčastěji používat. Tak to jsem vyřídila první, třetí a čtvrtou a vynechala jsem trojku. K čemu je trojka? Trojka je připomínací odkaz, takový ten nejčastější využití. Už jsem to nazdívala tomu vyučujícímu a tam se ho, proč nemám body, a on mi říkal, já jsem to nedostal. A nebo to bývá naopak, ale že tenhle ten postup, ale nevadí. A vy řeknete, já už jsem to vám to sdílel. A znova mu vygenerujete ten odkaz. Už neměníte oprávnění k tomu souboru, ale vygenerujete odkaz, který je stejný, jako už byl. A to je ta třetí volba. Takže k tomu se pak dostanou k tomu souboru ti, kteří už k tomu měli nastavená práva. Že ta třetí volba nemění oprávnění. My dvě jsme si tady, kolegyni jsem si vybrala, my jsme si nazdíleli soubor a já jsem zapomněla, kde je a ona mi tenhle odkaz znova pošle. Takže to je připomínací, nejčastější varianta, připomínací odkaz. Takže já to chci někomu nazdílet, tak já si vyberu konkrétní lidé, není to takový terno, nechci to šířit. Potom můžu vybrat, jestli povolím úpravy. Takže já to budu někomu sdílet a povolím mu do toho zapisovat, budeme na tom spolupracovat, anebo mu to dávám jako k nahlédnutí moje seminární práce, pak bych úpravy nedala. A nebo budeme na tom spolupracovat, pak bych úpravy dala. Pokud nedáte právo úprav, tak můžete dokonce blokovat stahování. Kdyby to na tu Nobelovku přeci jen bylo, že? Aby vám to někdo neukradl, aby si to nestáhnul, bude to muset když tak přepsat nebo přefotit mobilem. Takže blokovat stahování můžete zadat, když nezadáte úpravy. Když zadáte možnost, že do toho může psát, tak v tom případě se prostě ještě volba otevřít pouze v režimu revizí. Zase, kdo neumí pracovat s revizemi ve Wordu, tak se to tady v tom předmětu naučíte. Dobře, že jste šli sem, že a ne do jiného předmětu, kde byste se to nenaučili, to je jasný. Takže to je zase, se vám to bude hodit, ty revize se hodně používají.
A tam v podstatě cokoliv smažete, tak se jenom škrtne a cokoliv dopíšete, se podtrhne. A ten původní autor potom říká, tenhle návrh beru a tenhle neberu. Takže pokud chcete používat, do firmy se vám to bude hodit, ten revizní režim, tak tady ho můžete rovnou zapnout. A on, než si to otevře, tak to bude mít v tom režimu revizí, ale je to jenom doporučení, může to vypnout, má to prostě pro úpravy. Tahle volba těch revizí, ta je jenom pro Wordový dokument, proto jsem tady začala s Wordovým dokumentem, protože v Excelu tam to neděláte, nějaké revize, je tam nějaká možnost komentování, ale ne takovéhle sofistikované revizní úpravy. Takže to je jenom tady. Takže to jsou další možnosti, které se vám nabídnou. A ty další možnosti, které se vám nabídnou, uvidíte, i když vyberete tu druhou volbu. Vidíte, že pořád to zůstává zadáno. Takže v druhé i ve čtvrté volbě můžete zadat další parametry. Teď jsem si všechno vybrala a dáme použít. A teď se vás ptá, komu pošlete e-mail o tom, že mu to sdílíte. Protože jak se ten druhý člověk má dozvědět, že jste mu něco nasdíleli? Prostě mu přijde e-mail, to je nejjednodušší cesta. On se o tom může dozvědět také, že se mu ten soubor prostě objeví v jemu sdílených souborech, ale málo kdo tam chodí, jestli mi někdo něco nenasdílel, takže potřebujete ten e-mail, nebo mu to prostě nějakým způsobem tu zprávu doručit. Tak já tady mám Marii Sladkou. Tak já vyberu Marii Sladkou, vy si vyberte někoho, koho znáte, ať se nediví, že mu to posíláte. A můžete k tomu ještě napsat nějakou zprávu. Dobrý den, že něco takového. Dobrý den, sdílím soubor ten a ten, protože to a to. Takže tady můžete cokoliv ještě dopsat. Klidně tady můžete vyjmenovat víc lidí. Můžete zadat jejich jméno, příjmení, ono to dohledá. To bude jednoznačně identifikován. Pokud by tady bylo víc Marii Sladkých, tak si vyberete toho pravého. A nebo zadejte e-mail, je to jedno, co zadáte, tam se prostě dohledá, hledá se v globálním adresáři té firmy, takže prostě kdokoliv je tady ve škole založený, ten se vám vyhledá. A teď máte tři možnosti. Nejvíc svítí ta modrá, takže každý mlátí do toho poslat, to bude taky nejčastější cesta. Tím se odešle e-mail. On se odešle, když se odesílá e-mail, tak se odešle z vaší e-mailové schránky. Takže vy ho najdete v odeslané poště, ale vlastně vás nezajímá. A tomu, komu to posíláte, tomu přijde zpráva s touhle informací. Když tam klikne do odkazu, dostane se na ten soubor. Pak jsou tady dvě další možnosti. Kopírovat odkaz a Outlook. Pokud bych chtěla napsat e-mail sama, tak můžu použít tu volbu Outlook. On otevře zprávu a já si do ní můžu napsat ještě další proslov, doplnit tam, co potřebuju, prostě vylepšit to, jak chci. A mám to pod kontrolou i ten e-mail, pokud nechci jenom ten generovaný e-mail. A pokud nepoužíváte poštu, protože tady s kolegy si prostě četujete, no tak kopírovat odkaz, vezmete odkaz na ten soubor a doručíte ho nějak jinak, přes chat třeba nebo cokoliv. Takže to jsou tři cesty, jak to ještě odeslat. Nejčastější bude ta volba, že jste ten soubor nasdíleli právě takto přes e-mail. On to, i ta druhá strana je na to zvyklá, takže to očekává. Napíše se zpráva, že se odkaz odeslal a když já tady refreshuju, s verzema se mi to tady refreshovalo dost pomalu, to už jsem nečekala, ale tady na to počkám, tak vidíte, že už tady není napsáno ve sloupci sdílení soukromé, ale sdílené. Takže tady podle toho poznáte, že jste to někomu nasdíleli. Takhle můžete sdílet soubor nebo takhle můžete sdílet celou složku. A potom všechna ta oprávnění platí vždycky směrem dolů. Do té složky i do dalších podsložek případně. Když si za měsíc vzpomenete, že jste to někomu nasdíleli a chcete vědět komu, tak právě přes tenhle ten odkaz se dostanete nejjednodušeji do zprávy přístupu a můžete se podívat, komu jste to nasdíleli. Že když budete si chtít ověřit, komu jste to sdíleli, jestli už to má nasdílené, jestli jste na nic nezapomněli, tak jděte tady a podívejte se na zprávu přístupu. Do té zprávy přístupu se dostanete také přes ty tři tečky a tady je volba spravovat přístup. Takže to je to samé okno. A tady vidíte, jak jste to sdíleli a komu. Jsou totiž dvě cesty. Odkazy i dělující přístup. A to je to, co jsme my tady řešili. A pod tím je ještě jiná volba, přímý přístup. A ten přímý přístup, to byste mohli, kdo z vás tady zvedal ruku na Google, tak tam znáte sdílení právě tím přímým přístupem. Že tam vyjmenujete prostě lidi, ten, ten a ten. Takže to je v podstatě větší analogie tady v Microsoftu, že ten přímý přístup zadáváte konkrétní osoby. Ten přímý přístup vy asi moc používat nebudete, on by se vám hodil v případě, že byste chtěli nastavit mnohem detailněji
složitěji oprávnění na složku nebo na soubor a to vy potřebovat nebudete. Takže pro vás je ta horní část toho okna. A já jsem dala konkrétní lidi a vidíte, že se vygeneroval odkaz pro úpravy konkrétním osobám. A já jsem dala Marii Sladkou a tady, když si to rozbalím, tak vidím, že je to ta Marie Sladká. Takže vy, když nazdílíte něco vyučujícímu a už to opravil a body už máte, radši zametete stopy, no tak skončete to sdílení, že? A tady prostě odeberte tu osobu křížkem. A nebo prostě tady přes tři tečky rovnou odeberte celý ten sdílecí odkaz. Takže kdybyste chtěli zastavit to sdílení, tak prostě smažete křížkem tu osobu, a nebo celý ten odkaz, tak jak jste ho vygenerovali. Takže tohle je cesta, jak sdílet a jak zase odsdílet ten soubor. Já jsem to poslala Marii Sladké, tak teď by ještě to chtělo vidět, co přišlo Marii. A Marie je tato růžová, takže tady já jsem jí nazdílela soubor. Vidíte, že jí přišel e-mail, jsem práce, ano, tak jsem to nazvala. Takže tohle přišlo Marii. Má tam to sdílení, má tam tady ten text a přes tady tu ikonku, anebo přes otevřít, si to může otevřít do onlineové aplikace a podívat se na to, co jsem jí tam poslala. A může na tom souboru, pokud ho má samozřejmě k úpravám, tak na něm může začít pracovat. A já jsem zaškrtla to revidování, když to byl ten Word, ať se na to podíváme. Vidíte, že mám zapnuté to revidování. Takže kdybych tady jako Marie prostě navrhla, že tohle to smažu, tak se to jenom škrtne. Ale kdybych se rozhodla, že prostě do toho budu rovnou zasahovat, tak to můžu tady to revidování zrušit a jít do provádění úprav, respektive v desktopové aplikaci, tak to ještě bych to upřesnila. Zrušit a jít do těch úprav. Takže takto v tom souboru potom si ho můžu nasdílet a můžeme na něm společně pracovat. Ono, když bych se vrátila tady do k sobě a teď si ten soubor také otevřu, takže teď bude otevřený ode mě i od Marie, no tak teď bych tady, pokud to budu mít dost svižné, viděla, kdo na tom souboru pracuje momentálně se mnou. Ano, děkuju, tadyhle je ikona Marie Sladké. Marie to má se mnou otevřené a už vidím, že tady navrhuje tohleto smazat. Takže jakmile v tom souboru s někým spolupracujete, cokoliv, tady píšu bakalářská místo toho. Bez přeplet. Tak vidíte, že obě dvě strany tady vidí ty změny. No, tady na mém super rychlém stroji úplně ne, ale v přímém přenosu jsem chtěla říct, tak vidí ty změny. Takže takhle potom můžete na těch souborech sdílených spolupracovat. A má to také tu výhodu, teď se to tam docela pěkně projevilo, že když vy někomu nasdílíte soubor a on vám udělá nějaké revize nebo jakékoliv zásahy, upraví snímky v prezentaci, upraví výpočty, tak vy tam uvidíte takhle označeno modrou barvou a touhletou aktivitou všechno, co bylo změněno. Třeba jednotlivé snímky budou označené tím puntíčkem a jednotlivé odstavce tady budou označené puntíčkem. Takže vy rovnou uvidíte, co se navrhuje. Někteří vedoucí bakalářských prací jsou docela zodpovědní a rovnou tam dělají ty revize. Někdo vám dá komentář, že máte změnit tohle a někdo tam vyloženě začne škrtat a dopisovat a používá ty revize, tak vy to rovnou uvidíte online. Když mu ten soubor nasdílíte, tak se také můžete podívat, vlastně, co vám tam případně upravil. A nebo on vidí naopak, jak daleko jste pokročili s tou prací. Takže takhle můžete mít to pod kontrolou z jednoho místa. Já jsem tady Marii nasdílela ten soubor, tak to už stačí. Takže Marie ho má k dispozici a ještě se podívám tady na OneDrive Marie. Marie tady má tyhle ty soubory, to mě až tak nezajímá, ale já jsem se s vámi zatím bavila jenom o téhleté volbě, moje soubory. Tahle ta volba moje soubory ukazuje jenom moje soubory, ale tohle není soubor Marie, tohle je soubor můj, že? A já jsem ho jenom nasdílela, takže tady ona ho rozhodně nenajde. Ale ona je tady ještě volba sdílené. A když přejdu do volby sdílené, tak tady uvidí všechny soubory, které jí byly nasdílené od počátku věků. Takže pokud je toho trochu moc, jako tady, tak já tady dám filtr, že chci jenom Wordy, ať se to tady trošku omezí. A tady já jsem jí sdílela ráno soubor, tak tady vidíte, že vidí ty nasdílené soubory.
Takže vy uvidíte také, pokud něco sdíleli kolegové vám nebo vyučující, tak vy to uvidíte tady v té volbě sdíleno se mnou. Tady si to můžete dohledat. Že u sebe máte ty svoje soubory, to, co vám sdíleli ostatní, tak to dohledáte přes ten e-mail. Jenže on ten e-mail je jasně nalezitelný dneska, že možná ještě zítra, ale rozhodně ne za půl roku. Navíc ho asi smažil, protože mi tam bude překážet. Takže pak se k tomu souboru dostanete právě z téhleté volby, sdíleno se mnou. Tady jsou dvě záložky, sdíleno s vámi a sdíleno vámi. Co já jsem sdílela ostatním a co oni sdíleli mě. Zrovna Marie tady má teda total myšmaš a zrovna já tam mám taky docela total myšmaš, protože ještě učím kombinovanou formu a oni mi to kde co sdílí. Ale vy tam takový myšmaš mít nebudete, takže pro vás by se hodilo. Abyste potom, když budete něco hledat, tak ve sloupci sdílí, klikli do záhlaví toho sloupce a tady vybrali se skupit podle sdílí. A když tady dáte se skupit podle sdílí, tak on vám to se skupí po těch lidech, kteří vám sdíleli. Takže tady Marie teda toho má hodně, ale dalo by se tady dohledat. Já jsem tady sdílela Marii tři soubory. Tak a vidíte, že už je tady ten dokument seminární práce, který jsem ji sdílela před chvílí. Takže takhle vy můžete hledat a také druhá strana může hledat vaše soubory. Tohle je cesta, jak to používat. Když už jsem tady, tak se tady ještě zastavím, protože někdo vám možná nasdílí soubor, na kterém budete pracovat delší dobu. Asi takhle ten přesun mezi vámi a vyučujícím bude jednorázový. Prostě nasdílíte nějaký soubor, on to opraví a je s tím konec. Ale pokud byste spolupracovali dlouhodobě, tady celý semestr v nějakém jiném předmětu, třeba v týmu nebo ve firmě, byste potom s někým spolupracovali, tak by se vám možná hodilo, abyste k těm souborům měli někde uloženou zkratku. Protože tady se musela jít do toho OneDrive, pak do toho sdílí s vámi. Teď ještě si dohledat ten soubor, je to poměrně hodně kliknu. Takže pokud byste chtěli mít schovanou tu cestu, tak můžete si udělat záložku do svého OneDrive na konkrétní složku. A já jsem tady sdílela Marii nějaké soubory, takže teď bych si chtěla udělat záložku vlastně na moje soubory, že teď tady mám jako Marie, tak si vyberu složku, tak tuhle složku dokumenty a kliknutím se do té složky přesunete. Vy se vlastně můžete prokliknout na OneDrive toho člověka, který vám něco nasdílil, ale neuvidíte jeho věci, ty jsou pochopitelně soukromé. Uvidíte to, na co máte právo, co vám nasdílel. Takže tím, když kliknete do nějaké složky, která je pod názvem toho souboru, se prokliknete právě na OneDrive toho člověka a uvidíte to, k čemu máte přístup. A já tam mám přístup k téhleté složce, v něj je tenhle soubor a pokud bych s tímhle souborem chtěla pracovat často, tak je pro mě nejjednodušší cesta si tam dát zástupce do mých souborů. Takže tady ta volba přidat zástupce do moje soubory, ta by se vám mohla hodit právě pro tu dlouhodobou spolupráci. Když ji tady zvolím, tak se mi tady přidává zástupce. Dobře, na Marie to tady zrovna nejde, nevím, jestli Marie tady není nějaká special, ale normálně to jde, pochopitelně. A s takovouhle ikonou, s tím řetězem, se vám objeví ta složka na vašem OneDrive. Takže to je jednoduchá cesta, jak si takovouhle zkratku tam vytvořit, abyste to příště nemuseli hledat. Pochopitelně tyhle ty soubory najdete také v celém tom přehledu souborů, takže si je také můžete přidat mezi oblíbené, takže to je ještě další cesta. Já jsem vám tady ukázala, jak Marie přišel ten e-mail, kde ten soubor najde a vrátím se zpátky do svého OneDrive a tady do prezentace. To jsme prošli sdílení a ano, všechny varianty sdílení jsme prošli a zprávu přístupu. A teď se díváme na to sdíleno s vámi. Já se tady ještě přepnu u sebe, takže já tady tomu věnuju víc prostoru, aby tam ta volba byla vidět, protože jinak to tady po straně není. Tady po straně totiž máte právě moje soubory a to jsou ty vaše soubory, to, co vy tady vytváříte, to, co jste sem nahráli. A nebo poslední, tady se dostanete k posledním souborům, se kterými jste pracovali, takže ta volba poslední, když to tady vezmu systematicky, vás vrátí k posledním použitým souborům podle data otevření vlastně toho souboru. Takže tady vidím, co jsem postupně otvírala. A
Pokud bych se chtěla podívat, a jsou to soubory nejen moje, ale i týmové nebo sdílené soubory, tady je to všechno na jedné hromadě. A pokud se přepnu tady do té volby sdílené, tak máš teda různých souborů. Ale když bych to chtěla trochu uspořádat, vidíte, že já tady mám prostě spoustu seminárek, tak dám zase se skupit podle sdílí a dohledám si, co potřebuju. Že to je cesta pro vás, kolega vám sdílel soubor, vy jste ztratili ten mail, už se vám to nedaří najít, jděte sem, tady si to seskupte, dohledejte toho člověka, přelzeno je to podle jména a příjmení, ne podle příjmení, a rozbalte si tu nabídku, uvidíte, co vám sdílel. Že to je ke sdílení souborů, jak se tady ještě proklikat. To jsme se podívali na sdíleno s vámi a zbyl mi tam ještě koš, dobře, tak já se dostanu ještě ke koši. Pokud nějaký soubor smažete, tak padá do koše. Pokud tady někdo zvedl ruku na Google, tak tam se většinou všechno z koše maže po 30 dnech. Tady ne, tady to v tom koši prostě zůstává na věky. Takže z toho koše, pokud to není teda nastaveno nějak centrálně té vaší organizaci. A tady z toho koše ještě můžete cokoliv vylovit. Takže kdybyste si něco omylem smazali, mám tady omylem smazaný soubor, tak si ho označíte a dáte obnovit. Takže bezpečí je v podstatě všechno. Vytvoříte soubor, automaticky se ukládá. Cokoliv v něm změníte špatně, vrátíte se k předchozí verzi, smažete ho, tak ho vylovíte z koše. A tady to jsou asi všechny možnosti, které byste mohli udělat špatně, takže asi máte všechny cesty, jak se k tomu zase vrátit, k tomu souboru. Takže tady přes obnovení. Pokud bych chtěla tady udělat čistku, tak jednou za čas vysypu koš, aby tady nebyl hrozný bordel, abych tady byla schopná něco ještě najít. To jsme prošli ty volby, které tady byly v té levé nabídce, ale všimněte si, že tam je ještě nějaký rychlý přístup. A ten rychlý přístup, to vás směřuje případně na týmové soubory. Takže pokud máte nějaké společné soubory tady na předmětě, tak je najdete tady, také rovnou z toho OneDrive. Ani nemusíte jít do toho týmu. Jestli jste chvíli tady a hrabete se ve svých souborech a řeknete si, že právě jste potřebovali nějaký konkrétní soubor, tak nemusíte odcházet do Teamsu nebo do SharePointu. Můžete zůstat tady a tady najdete ty, které jste si dali do oblíbených nebo které jste použili v poslední době, to je jejich kombinace. Takže se tady snadno přepnete i na ty týmové soubory. Tak ono to vždycky tady spolupracuje tak, jak nejlépe umí. Já jsem tady s vámi ten soubor vytvářela, ale zapomněla jsem tady říct ty další možnosti. Takže z dalších možností, tady máte možnost ten soubor si sem nahrát. Nahrát soubor nebo složku. Pokud jste soubor od někoho dostali mailem, stáhli jste si ho na disk. Pokud jste soubor vytvořili ještě dříve, máte ho prostě na lokálním disku, dejte nahrát. A pokud používáte průzkumníka souborů, tak ani nemusíte dávat nahrát. Pokud máte rádi průzkumníka souborů, tak prostě vemte ten soubor z průzkumníka a do té složky ho natáhněte. Takže já tady vezmu něco v souborech, tady se přesunu do té naší dnešní složky. Dát konkrétní soubor, takže si ho tady vezmu, tady tu prezentaci třeba a jenom ji sem přesuňte, tažení myší. Takže jenom tažení myší, když sem přesunete, vidíte, že už se nahrává, tady to píše a tímhletím způsobem si ten soubor nahrajete. Takže nahrát sem soubor do OneDrive přes volbu nahrát, anebo tažení myší z průzkumníka. A až se to nahraje, to nějaká ta prezentace větší, tak se tady okamžitě objeví. Co se týká ještě těch dalších možností práce se soubory, k tomu se ještě dostaneme. Takže my jsme teď byli u volby, nahrát, souběžnou editaci jsem vám ukázala. A teď je právě ta chvíle, jak se podívat na ty další možnosti, tak myslím, že to nebude nic super záhadného. Nechám tady ten soubor nahrávat. Všimněte si, že ten soubor můžete rovnou otevřít, byste asi čekali, ale že si můžete rovnou vybrat, kterou verzi to otevřete. V prohlížeči, takže do další záložky ve Wordu online. V aplikaci, to je do desktopové aplikace. A otevřít asistivní čtečce. Asistivní čtečku, pokud jste někdy zkoušeli, taky se to může hodit. To je pro lepší soustředění s naší čtení, prostě upraví ten text, tak to možná nebudete potřebovat, ale taky vám to přečte klidně, takže pokud tady třeba dámy žehlí, tak si to můžou nechat přečíst, prostě ten text.
Je tam chlap a ženská, který to můžou číst, ale možná, že pro češtinu je tam jenom pán. Dá se tam nastavit rychlost a on vám to přečte a vy si to vyposloucháte. Takže to by také v nějakých situacích se mohlo hodit. Teď se mi tady konečně donahrál ten soubor a všimněte si, že mi rovnou radí, jestli ho s někým nebudu sdílet. Takže on vám tady rovnou se nabízí s tím sdílením, protože je to právě velice častá cesta. Já jsem ten soubor tady se dívala otevřít. Kdybyste tady měli zněť souboru a hledali, který je ten pravý, tak můžete přes náhled. Na sdílení jsme se dívali. Volba kopírovat odkaz. Volba kopírovat odkaz vám vygeneruje odkaz k té vybrané položce pro sdílení. Takže pokud byste chtěli něco někomu nazdílet v rychlosti, tak ta volba kopírovat odkaz jde vlastně do toho okna, ale už má předvybranou nějakou možnost a rovnou díky té možnosti ten odkaz vlastně připraví a vy dáte jenom kopírovat a pošlete to. Je to ta druhá možnost z té nabídky. Je to ten odkaz, který je potom dostupný každému, ten soubor dostupný každému, komu jste ten odkaz dali. Takže to je pro takové rychlé sdílení komukoliv plošně, abyste nemuseli procházet celou tu nabídku, tak takové urychlení celé té činnosti. Na zprávu přístupu jsme se dívali. Stažení, stáhnout na disk, kdybyste s tím cokoliv potřebovali, smazat, přesunout někam jinam. Ta volba přesunout do, určitě ji můžete použít, pokud děláte pořádek si na disku. A chcete si tam dělat nějaké složky a trochu si to uspořádat. Ale můžete ji použít také, pokud to měl být týmový soubor. Pokud jste to nechtěli dělat u sebe, ale chtěli jste ten soubor nazdílet celému týmu v rámci Teams, tak tady máte možnost přesouvat to nejen v rámci OneDrive, ale přesouvat ten soubor také právě do nějakého týmu. A zase tady uvidíte weby, týmy, tedy, které jsou založené. A pokud by tady nebyl, tak dáte procházet a dohledáte si ho. Že pokud pracujete, já nevím, v HR, no, děláte tam trainee někde a teď jste si řekli, že jste měli dělat nějakou práci, tak dáte to na OneDrive, oni vám řeknou, proč to dáváš na OneDrive, my tady používáme přece týmy, ty neznáš Teamsy, znám Teamsy určitě a hned to tam přesunete. Takže tady touhletou cestou přes ten přesun má velkou výhodu v tom, že to není jenom prostě organizace bordelu, ale je to možnost i přesunout to do toho týmu. Takže to, abyste věděli, že tady tu cestu máte, nemusíte to prostě stahovat a nahrávat znova, ale ten přesun zadejte rovnou. Stejně tak kopírování někam jinam, přejmenování, historii verzí jsme se dívali a ještě mi tady zbyly podrobnosti. Tak volba podrobností je také docela zajímavá. Mohla by se vám hodit ve chvíli, kdy hledáte ten soubor, jestli je to ten pravý, chcete se podívat, co je u něj nastaveno. Nezdá se vám, že už jste to možná měli napsané o kapitolu dál, a teď to tam není. Takže tady v těch podrobnostech uvidíte celou vlastně historii toho souboru. Vidíte náhled, jak vypadá první obrazovka, takže se můžete podívat, jestli je to ten, který jste chtěli. Také vidíte, kolikrát byl zobrazený. Pokud jste v týmu, ve třech lidech a teď tady děláte společně seminárku a kolega tvrdí, že už na tom jako dělal a četl si ten váš kurz a pak už doplní tu svůj část, tak se můžete podívat na počet zobrazení, že? Jestli si to teda vůbec otevřel. Takže tady uvidíte počet zobrazení. Ten počet zobrazení je i pro vaše soubory soukromé, takže když si otevřu svůj soubor, tak taky načtu zobrazení. Takže vidím, jak jsem to často používala i u svých souborů. Vidím, kdo se k tomu souboru všechno dostane a vidím také aktivity. Já a Marie jsme ten soubor upravili, předtím jsem ho přejmenovala a předtím jsem ho vytvořila. Takže pokud se vám něco nebude zdát, tady zase nebudu podezřívat ani tak vás, jako vaše kolegy, kteří vám do toho zasáhnou a vy si budete říkat, že to možná nějak nesedí, tak se tady můžete podívat na poslední aktivity s tím souborem. No a tohle by vám také se mohlo hodit, ještě se to tu dá takhle rozbalit, abyste viděli celé umístění, velikost a další možnosti. Že to je tohleto íčko, ty informace další. Já tady vezmu tady tu prezentaci, ať ho vidíte i u něčeho jiného, než jenom u Wordového souboru. A vidíte, že u prezentace tady bude náhled snímku a zase, co se s tou prezentací všechno dělo. Takže tady je náhled prvního snímku a aktivity. A tenhle soubor se nezdílí, tak tady má zámeček, protože je jenom soukromý. Takže to jsou ještě informace, které mi tady k tomu souboru zbyly. To jsme se tady podívali na různé akce, které můžete dělat. Kopírování odkazu a stahování jsme říkali a kopírování je nám také. Nahrání souboru jsme říkali a operaci se složkou, k tomu se ještě, u toho se ještě na chvíli zastavím.
Já bych vám to měla dát, jak jste zvyklí na obrazovku najednou, takhle. Takže, teď se mi to tam vešlo, kousek pomohl. Takže operace se složkou, když byste chtěli někomu nazdílet 5 souborů, tak nezdílejte každý zvlášť. Dejte je do složky a nazdílejte celou tu složku. On se k tomu dostane přes ten odkaz a uvidí všechny soubory, které jste tam dali. Takže vy máte možnost takhle mu vlastně nazdílet třeba jeden soubor a příště tam dáte druhý a příště třetí a on to bude mít pořád dostupné a ta práva budou nastavena a dostane se tam vlastně tím jedním odkazem. Ta práva se tedy dědí směrem dolů vlastně, do dalších složek, do dalších souborů. Takže jakmile si to jednou nastavíte, můžete používat dál třeba tu složku pro vaši týmovou práci, takovou nějakou ad hoc, pro kterou nemáte založený tým. Jestliže třeba budete pracovat právě na nějakém projektu společně tady ve skupince, tak tady si tým nezaložíte. Takže můžete si udělat chat, skupinový chat, že? A soubory v tom skupinovém chatu. A nebo jeden z vás, že jo, dva jsou pasivnější, vy to táhnete, tu skupinku, tak vy založíte složku, nahrajete tam první výkop a oni budou mít přístup do té složky a budou přidávat další snímky prezentace, další podklady, další soubory, tak, jak bude třeba. Takže je to i cesta pro takovou spolupráci, že si uděláte takový jeden sdílený prostor. Možná by pro vás nebyl špatný právě ten skupinový chat pro tyhle ty případy. V tom skupinovém chatu ale nemáte ty soubory na jednom místě. To je trochu jiná cesta, protože v tom skupinovém chatu, když budete v Teamsech si chatovat ve skupince, tak tam nahráváte sice soubory, ale ty soubory fyzicky zůstávají u vás. Já tam nahraju soubory fyzicky u mě, kolega tam nahraje soubory fyzicky u mě, ale ten průnik vidíme. Takže tam je to jiný postup, ale také byste to právě pro tohleto sdílení mohli dobře použít. Takže to je k oprávněním, které tam jsou. A pokud byste pak chtěli zastavit to sdílení, no tak zase jděte do správy přístupu. Pracujte s tím tak, jak jsme si ukazovali. To jsme prošli ty základy OneDriveu. No a co se týká SharePointu, tak tady je ten postup úplně stejný. Tady to máte předvedené na manažerské informatice. V podstatě všechny volby tam budou úplně stejné možnosti, až na to, že to bude prostě všechno v týmu, týmové. Takže pokud máte nějaké sdílené soubory v týmu, tady se na ně také dostanete, můžu to ukázat třeba tady, a můžu se podívat, co je tady nasdíleno, vy tam nemáte tohle všechno, pochopitelně to mám já, a na ty soubory se dostanu a můžu s nimi pracovat a možnosti těch souborů jsou úplně stejné, nevím, který si můžu vybrat, tak tady si vyberu Outlooku něco třeba, učební text, já se tady doklikám až na nějaký soubor, jsem vám chtěla ukázat a vidíte, že tady ty možnosti, ta manipulace s tím, to, že to můžete řadit, že to můžete filtrovat, tak to je pořád stejné. Takže jakmile umíte s OneDrivem, víte i, co vás může čekat v rámci toho SharePointu. Asi vhodná chvíle podívat se do Teamsu. Já je tady otevřu v onlineové verzi, abych to mohla mít pořád tady na druhé straně otevřené v té desktopové. A podívat se na ty soubory tam. Protože, jak jsem říkala, Teams je centrální místo, ze kterého byste měli pracovat. Nahodíte, nemáte, tady jsem přihlášena na špatnou adresu, přihlásíte se, nevědomá, kam se hlásím, fajn, dobrý, nahodíte Teamsy, jste tam přihlášeni, nebo respektive nahodíte notebook, spustí se vám Teamsy a z jednoho toho centrálního místa budete dál pracovat. A v těch Teamsech máte všechno dostupné, no, koukám, že těm se tady nada nechce. Tady mi to někde visí ode mě, tak nevadí. Použiju tady ty, že se mi to nechce teď řešit. Tak, teď jsem tady s vámi v Teamsech. A tady po straně vy nejčastěji používáte týmy pro práci tady v předmětech. A potom chat, abyste si tady s někým chatovali. A tady právě můžete mít i ty soubory s kolegy sdílené na jedno místo z více OneDriveu, tak jak jsme si to říkali. Ale pro nás z pohledu souborů je nejužitečnější teď volba soubory. Vidíte, že tady v té levé nabídce
nemáte jenom chat a týmy, ale jsou tam i další věci. Asi méně často použijete hovory, protože tady si většinou budete asi volat z těch Teamsů v rámci těch chatů nebo v rámci týmu tady na schůzku, ale třeba ty soubory, ty jsou právě dost užitečné, protože tady se dostanete k souborům, se kterými jste v poslední době pracovali. To je varianta poslední. Týmovým souborům. Dokonce tady máte průhled i do souboru, které jste si stahovali a na svůj OneDrive. Takže tady se dostanete také k těm svým souborům, jako z jednoho centrálního místa. Zná, že pro někoho z vás není nejpohodlnější, že když by měl pracovat se svým souborem, takže musí jít na prohlížeč, dát office.com, přihlásit se, to máte asi zapamatované, vybrat OneDrive a takhle se teprve vlastně přes 5 kliků asi dostat do toho OneDrive na ty svoje soubory. Tohle je rychlejší cesta, prostě tým si máte rovnou nahozené, protože se vám startují rovnou. A v rámci těch Teamsů máte ty soubory k dispozici tady v levé nabídce v souborech. Když se tady přepnu na OneDrive, tak tady vidím, tohle je ta složka, se kterou jsem pracovala a všechno je tady k dispozici. Není tady úplně stoprocentně všechno k dispozici, ale vidíte, že ta nabídka je dostatečná na to, abyste si tady vystačili prostě pro práci s těmi soubory. Abyste ten soubor otevřeli, abyste ho upravovali, abyste ho případně tady nahráli nebo ho tady stáhli, na to všechno vám ty Teamsy stačí. Nebudou vám stačit na nějaké pokročilejší akce, ale na tyhle ty základní věci, které budou nejčastější asi v vašem repertoáru, vám to určitě stačit bude. Takže i soubory z OneDrive máte dostupné přímo z Teamsů, nemusíte dělat tu anabázi přes ten prohlížeč a můžete se soubory pracovat přímo tady odtud. Mimo jiné, je tady i možnost ty soubory si synchronizovat. Takže i tady všechny tyhle ty pokročilejší možnosti, které byly nahoře, najdete. A pokud byste potřebovali něco dalšího, co tady není, tak otevřít v aplikaci OneDrive, protože co tady třeba v nabídce není, není verzování. Tady se k verzi nedostanete, tady byste ten soubor museli otevřít a tam si tu verzi vrátit. Takže pokud byste se chtěli přesunout do toho OneDrive, tak tady je přímo volba otevřít v aplikaci OneDrive, a tady si to můžete do OneDrive otevřít. Takže tahle ta cesta tady je, přímo vás to tady provede, já na to nebudu čekat, já to otevřené už tam mám jinde, takže to vás tady přímo pošle na to správné místo, abyste o tom nemuseli ani přemýšlet. S tím OneDrivem vidíte, že můžete pracovat, ty možnosti, které potřebujete, tady jsou a tady vidíte i to sdílení. Další sdílení tady zadávat nemůžete, na to skutečně musíte buď přes tu volbu nahoře nebo tady pod třemi tečkami přejít přímo do toho OneDrive. Ale na to, jak to máte dostupné s Teamsů, a já jsem zmínila tu synchronizaci, ta je na řadě, takže se na ní pojďme podívat. Tady odznačím soubor, máte možnost synchronizovat. A já se vrátím do toho OneDrive. A tady v mých souborech mám také volbu synchronizovat. Čemu ta volba synchronizovat je? Jak jsem říkala, ne pro každého je pohodlné, že ty soubory má k dispozici jenom online. Takže musí prostě jít do prohlížeče, přihlásit se, dát tam OneDrive a pak teprve ten soubor najde. Možná, že radši pracujete s těmi soubory prostě z průzkumníka souborů a máte je kvůli tomu na disku, protože je to pro vás rychlejší si je spouštět. Tohle, ta volba synchronizovat je cesta, jak dostat synchronizovanou kopii těch souborů na váš lokální disk. Má to svoje velké výhody. Jedete vlakem, no oni tam Wi-Fi jsou, ale ne, když si sednete do posledního vagónu, jak jsem zjistila, že, tak to tam úplně dosáhnout nemusí. Takže můžete mít všechno dostupné i tam, kde nemáte přístup k internetu. A máte ty soubory vlastně snadno dostupné z průzkumníka souborů. Ta volba synchronizovat, ta by se vám mohla dost hodit. V podstatě ji používá spousta lidí právě kvůli tomu, aby měli snadný přístup k těm souborům. Protože něco jiného je dostat se k tomu souboru tady a celé si to tady proklikat, tak jak my jsme šli. A něco jiného je, když spustím průzkumníka souborů a ten soubor najdu tady. Vidíte, že já mám ty soubory i k průzkumníku souborů. Tohle zajistí ta synchronizace. Já mám ty soubory v průzkumníku souboru, protože já tu synchronizaci už mám zapnutou, protože já ji používám, protože mě se nechce proklikávat se tou trasou. Takže stačí, když jednorázově, jednou, dáte tu volbu synchronizovat. Tady v nabídce nahoře zvětšit, abyste na to viděli, tady.
A spustí se vám průzkumník, průvodce, který se vás zeptá, ano, že to chcete synchronizovat, případně vás přihlásí ještě, zeptá se vás, co všechno chcete synchronizovat a projdete tohle průvodce, nejsou tam žádné záludné otázky, tak se toho nemusíte bát, a on spustí tu synchronizaci. Ta synchronizace zajistí to, že v oznamovací oblasti hlavního panelu, schválně, kde je oznamovací oblast hlavního panelu, kdo to ví, tak já to ale nebudu čekat na odpověď, protože vy tam ten obláček vidíte. Oznamovací oblast hlavního panelu je tady vlevo dole ta černá plocha, kde máte hodiny, tak tam. A tady se přidá ten obláček. A tady teď máte tu synchronizovanou kopii dostupnou, nejen z průzkumníka, ale i tady odtud. A tady máte informaci, že ta synchronizace probíhá. Ten modrý obláček oznamovací oblasti hlavního panelu vám říká, že ta synchronizace je zapnutá. Takže až projdete, tady dáte synchronizovat a prokliknete asi 4 kroky, tak se vám tady začne dělat ten obláček a začne synchronizovat. A on synchronizuje okamžitě, jakmile děláte nějakou změnu. Všechno, co jste udělali, rovnou do toho cloudového úložiště. Takže vy vlastně prvotně pracujete potom z disku. Soubor můžete otvírat ze svého disku. A jakákoliv změna se automaticky ukládá a nahrává se do OneDrive. Vidíte, že já jsem tady otevřela tu prezentaci a rovnou se to tady uložilo. A tady jsem otevřela, založila s vámi ten soubor sem práce a rovnou se synchronizoval. Takže ta synchronizace pořád jede. Ta synchronizace je velice rychlá. Pokud je rychlý internet, pochopitelně. To je prostě do sekundy tam nahrané. Takže ty soubory máte pak dostupné. Tu samou chvíli, se sekundovým, dejme tomu zpožděním, z toho cloudového úložiště, z toho OneDrive v prohlížeči, stejně tak, jako na lokálním disku. A cokoliv uděláte v prohlížeči, rovnou se synchronizuje na disk. Cokoliv udělám v disku, rovnou se synchronizuje tam. Je to synchronizovaná kopie. Takže máte vlastně jakoby jednu verzi těch souborů, ještě u sebe na disku. Možná ale, že si říkáte, že na tom OneDrive máte terabyte. A váš disk terabyte zrovna volný nemá. Takže když to pustíte, tak on nezačne stahovat soubor po souboru. On stáhne strukturu a stahuje jen ty soubory, které potřebujete. Ty, které řeknete, že chcete, tak on je v tu chvíli stáhne a pak od té chvíli je máte na disku. Jinak byste přišli o disk teda většinou. Takže jak já poznám, jestli ten soubor mám potom ve vleku dostupný, když nebudu na Wi-Fi? Poznám ho podle značky. Takže, když to budete chtít udělat, dejte synchronizovat. Počkejte, až se vám to tady nasynchronizuje. On napíše tady, že je to celé aktualizované. Vidíte, že tady píše ano, aktualizované. A potom se můžete v průzkumníku souboru podívat. Tak to můžete synchronizovat týmové soubory z SharePointu i vaše osobní soubory z OneDrive. Osobní soubory tady vytvoří takovouhle složku s tím modrým obláčkem. Týmové soubory vytvoří takovou ikonu paneláku, to vypadá. A pod ní budou ty týmové soubory. A vidíte, že tady ty soubory, které jsem použila, mám nahrané. A jeden má obláček a jeden má zelené zaškrtnutí. Ten, který má obláček, ten u mě na disku není. Ten bych ve zvyky neotevřela. Ale vím, že tady je v té struktuře. Ten, který má to zelené zaškrtnutí, ten jsem si otvírala před chvílí. A to znamená, že on se mi na ten disk stáhnul. Pokud otevřu tady tu prezentaci, tak ona se stáhne, docela velká, ale vypadá něco jiného, a v tu chvíli tam bude mít to zelené zaškrtnutí. A od té chvíle to mám na disku. Takže u souboru, se kterým budete chtít pracovat, tady skutečně je to dost rychlý, už to jede, to je fakt velký, to jsem měla vzít něco jiného, to je nějaká původní verze 68 MB, já jsem se tady promazala, tak od té chvíle ten soubor máte dostupný. Takže když byste chtěli pracovat se soubory na chatě nebo prostě někde, kde nemáte signál, že jinak pojedete přes hotspot, protože byste nepřežili, že bez Wi-Fi, tak v takovém případě si ty soubory musíte dopředu takovýmhle způsobem stáhnout. Třeba si ten soubor otevřít, on se skoro blesku rychle stáhne, pokud to není takhle velká věc, na váš disk a od té chvíle ji tady budete mít umístěnou. A nebo, nemusím to ani otvírat, abych ten pokyn vydala, ale můžu, já přejdu někam jinam, můžu tady u toho souboru, tady mám obláček, jak vidíte, kliknout pravým tlačítkem myši, teď to tady blokuju tím stahováním, pochopitelně, a tady mám možnost si ten soubor stáhnout k sobě a říct, že ho chci vždy zachovat na tomto zařízení.
Takže pokud soubor jenom otevřete, bude mít zelené zaškrtnutí ve světlém polu. Pokud dám vždy zachovat na tomto zařízení, tak se stáhne a místo obláčku se tady objeví zelené pole s bílým zaškrtnutím. Takže to jsou ty, u kterých jsem si to vyžádala. A ty mám tady trvalé, plus ty světle zelené, které jsem takhle stáhla tím, že jsem to otvírala. A ty s obláčkem, ty dostupné nemáte. Že právě kdybyste chtěli soubory používat na chalupě, bez internetu, takhle si dejte vždy zachovat na tomto zařízení a ty soubory se vám tímhletím způsobem tady nasynchronizují na váš disk. Pokud byste pak byli na štíru s velikostí disku, docházelo vám tam místo, tak možná si časem právě postahujete kde co, tak se tady k tomu vraťte a vyberte zpátky volbu zobrazit online a on ten soubor a vyberte zpátky volbu jinou. Tady, ještě jednou. A vlastně uvolněte ten soubor z disku. Takže tady uvolnit místo jsem chtěla říct. Takže vždy zachovat anebo uvolnit místo. Takže uvolnit místo a vidíte, že on to pustí a smaže ho tady odtud. Takovýmhle způsobem můžete provést tu synchronizaci a ta synchronizace se vám určitě bude hodit, protože to prostě máte dostupné všechno rychle. Pokud byste synchronizovali celý OneDrive, tak je to jednoduché, on vám tam prostě nabídne celý OneDrive, ano, v pořádku. Pokud byste na to neměli dost místa a chtěli si takhle stáhnout kde co, potom vy můžete vybrat i konkrétní složky. Když tady kliknu do toho obláčku a dám tady volbu nastavení a volbu nastavení, tak tady vidím, kolik třeba využívám takovéhle informace a můžu, kdybych chtěla skončit s tou synchronizací, také zastavit. Pozor na to, už jsem zažila, že někdo chtěl skončit se synchronizací těch souborů a vyřešil to tak, že je z disku smazal. No tak to si je smazal i z OneDrive, že? Protože to je pořád synchronizované. Jestli smažu tady soubor, je to synchronizované, tak se mi smaže i na OneDrive. Takže synchronizaci nezastavujte tím, že smažete celý ten kus, ale ono by to stejně popadalo teda do koše, tak byste to ještě vylovili, nebo byste se spíš vrátili k obnově celého OneDrive z předchozího dne. Ale tady dejte zastavit tu synchronizaci. Ta synchronizace se dá tedy provést na konkrétní složku. Tady si můžu přepnout ještě do zprávy, tady při té rychlosti. Můžu na konkrétní složku nebo na celý OneDrive. A ještě jedna věc. Možná, že někdo z vás si řekne, že se prostě ale stejně nezbaví toho zvyku, že cpe soubory na plochu, obrázky prostě do obrázku, dokumenty do složky dokumenty, protože je to prostě časté a zbavit se tohohle zvyku, že bych ukládala na OneDrive a nepoužívala plochu, to je těžké. Takže spíš udělejme opačný krok. Nasynchronizujme si na OneDrive i všechno, co máte v obrázcích, dokumentech a na ploše. Tady přes záložku zálohování, když dám spravovat zálohování, tak on mi nabídne a on vám to nabídne hned na začátku, když spustíte tu synchronizaci, jestli chcete zálohovat i tohleto. A pak si v klidu cpěte věci na plochu, složku plocha budete mít na vašem OneDrive a také to bude všechno zálohovat. Jak říkám, pokud byste se rozhodli zálohovat si takhle synchronizovat jenom část, můžete třeba říct, že ano, tohle složka pro mě není důležitá, to jsem používala kdysi, tu tady synchronizovat nebudu. Ona se z toho OneDrive smaže, tady teda z OneDrive zůstane, ona se z vašeho disku smaže a nebude tam nadále dostupná, kdykoliv se k tomu můžete vrátit. Pokud chcete zastavit celou synchronizaci veškerého, dejte prostě zastavení synchronizace z té nabídky, jak jsem vám ukázala, ale rozhodně nic nemažte. Takže tolik tady k synchronizaci, ke zprávě a najdete tady i další informace. Už se tady poměrně časově blížíme ke konci vymezeného času. Tohle není ta prezentace, jsem v této prezentaci. Umístění složky, nastavení složek, zrušení synchronizace jsem udělala. A zbývá mi tady nastavení OneDrive. Nastavení OneDrive se vám možná zdá, že nebude k ničemu, ale to bych vám to neukazovala, že? Tady přes ozubené kolečko se můžete dostat na různá nastavení. Vždycky ozubené kolečko je v opisu nastavení. A protože jsem na OneDrive, tak nastavení OneDrive. Nastavení OneDrive vám tady umožní, kde co nastavit. Můžete nechat to původní nastavení, ale spíše pro nás užitečné vědět, co tady všechno máte napsané.
Například, když vám někdo nasdílí soubor, vy do toho odkazu v tom e-mailu nekliknete, tak on se vám připomene po čase. A přijde vám e-mail, že tohle jste ještě neotevřeli z toho, co vám kolegové nasdíleli. Pokud by vás to obtěžovalo, tak to tady vypnete. Pokud máte nasynchronizované soubory nebo i celkově začnete mazat, tak on vás upozorní, jestli jste to chtěli. Jestli začnete mazat velké množství souborů, tak jemu to přijde trochu podezřelé a rovnou se vás zeptá, aby vás chránil taky. Tady, když dá někdo komentář, přijde e-mail, když se okomentují dokumenty, když někdo klikne na odkaz, vy jste nasdíleli kolegovi, podívej se na to hned, a nepřišel vám zpátky e-mail, tak můžete napsat, já vidím, že jste se na to nepodíval, protože mi nepřišla zpráva o tom, že si do toho kliknul. Takže to je další informace, která vám chodí. A tady jsou ještě e-mailová oznámení, žádost o soubor, to by vám všechno chodilo do e-mailu prostě. Pokud by vás některá ta oznámení travovala, tak to tam prostě odškrtněte. V tom nastavení je ještě další nastavení. A tady v tom dalším nastavení by pro vás mohla být užitečná metrika úložiště. V metrice úložiště zjistíte, kolik už jste toho vyčerpali. Tak vy tady máte ten terabyte, takže se můžete podívat, kolik jste vyčerpali. Já jsem vyčerpala 137 giga. Tak tady uvidíte, kolik máte ještě volného místa. Tak to je taky užitečná informace určitě, pokud tam cpete kde. Na nastavení a ještě obnovení OneDrive, ano, obnova OneDrive. Jak jsem říkala, pokud byste si tady nechtěně něco smazali, promazali všechno, tak se právě přes nastavení tady můžete vrátit k předchozí verzi. Jsme byli v tom ozubeném kolečku a tady je volba obnova OneDrive. Tak to neudělám samozřejmě. Ale smazala jsem si tady nechtěně prostě 10 věcí, nebudu to lovit všechno z koše, 10 složek. Vyberu si, že včera to bylo všechno v pořádku a řeknu ano, ke včerejšímu datu mi to celé obnov. Je to zálohované, takže on je schopen vás vrátit ke konkrétnímu datu, k tomu stavu, který tam byl, kdyby se stala, nedej bože, nějaká větší havárie. A zase, jak jsem říkala, i z těch nastavení, když kliknete do názvu aplikace, vždycky se dostanete na její hlavní stránku, takže se zase můžete vrátit sem do vašeho OneDrive jako takové, tak jak jsme se tady celou dobu v tom pohybovali. OneDrive je i mobilní aplikace, prvně si ji nainstalujte, možná, že ji nebudete potřebovat, pokud máte aplikaci Office. Pokud máte aplikaci Office, tak vám to v podstatě také simuluje ty funkce OneDrive. Takže tyhle dvě aplikace, aplikace Office a aplikace OneDrive pro přístup k těm souborům kdykoliv z vašeho telefonu. Tak, to jsme byli. A to byl poslední snímek, dobře. Takže to jsme prošli celé schéma, co jsme tady na dnešek měli plánované. Ještě mi tady zbyla jedna věc, na kterou jsem zapomněla, a to je ukládání z desktopových aplikací. Já jsem vám tady ukazovala sice informace, ale když dáte prostě uložit, nebo já teď dám uložit jako, tak si všimněte, že tady v nabídce ten OneDrive máte. Že na to jsem zapomněla u toho, když jsme byli v té desktopové aplikaci, když dáte tady uložit, můžete si rovnou vybrat OneDrive a ukládat přímo do OneDrive z téhle té strany. Tak doufám, že OneDrive se vám zalíbil, tak konec konců tady ho budete muset na něco používat, na to sdílení, ať chcete nebo ne, ale předpokládám, že je velká šance, že se... Kvíz je uvolněn k vyplnění. Sejdete i jinde, jiné organizaci a ještě mám tady informaci, že vy ještě strašně rádi soutěžíte a tak vždycky chcete prostě kvíz. No, já jsem si říkala, jestli jo, ale je to prostě otevřeno, tak hurá do toho, soutěžte tady o iPhone nebo co se dneska hraje, myslím obot, že se hraje. Takže šup na to, ať jste šťastní výherci. Doufám, že jsem všechno řekla, co jsem měla říct, abyste vyhráli. Jsem ráda, že jste tak soutěživí, že vás to tak baví. Taky by něco podobného mohlo být v závěrečném testu. Aha,
tak tady ještě je nápověda, že vy máte ještě pak test, že, ale já myslím, že vy sem chodíte kvůli znalostem a nikoli kvůli bodům, ale určitě chcete všichni 90 bodů a jedničku, tak možná, že prý to bude v testu, jsem tady zaslechla. Tak a já tady ani nevidím, kde ten test máte. Tam jsem ho někde viděla. Je v týmu 2.2 F202 ve výuce v kartě druhý kvíz. A jedna odpověď už tam je, takže studenti to vidí. Oni už vidí z minulých přednášek, kde to je. Našla jsi to? Vypravíte, já se to nemůžu najít. Viděla jsem, že to tady je a už jsem tady v kvízech, ano. Takže tam byly nějaké normální otázky a vy jste to normálně odpověděli, typuju na plný počet bodů a asi už někdo vyhrál, ale mě to tady točí kolečko. Tak nejhorší se dozvíte až jindy, kdo vyhrál. Nedozví, já se na to hned podívám. Tak první tři sice rychle odpověděli, ale špatně, takže nejsou tam 4 body zatím. Jo, pozor, tak ještě tam není výherce, jo? Není. Znova otevřu soubor a podívám se, jestli už někdo byl se 4 bodama. Mě točí kolečko, já se vám nepodívám. Pořád tam mám jenom ty 3, tak ještě jednou vyexportuju. Tak, než tady zjistíme nějakého výherce, pokud někdo vůbec vyhrál, tak vám děkuju za pozornost některým a budu se těšit na shledanou někdy příště. Hodně úspěchů s využíváním OneDrive. Případné dotazy a já zatím dohledám toho výherce. Tak, výherce už mám, takže ho oznámíme za chvíličku. A je to první, odpověděl správně na všechno a nevíme, kdo to byl, protože tam omylem nebylo zaškrtnuté, bylo to jako anonymní. Takže tentokrát bod nebude, ale aspoň se dozvěděli. Příště, mě tady točí kolečko, já to nevidím, takže vám to oznámí příště na příští přednášce, ale mu gratulujeme pochopitelně. Markéto, neoznámím, protože já jsem tam omylem zaškrtl, že dotazy jsou anonymní, takže výsledek tentokrát bude bez bodu, alespoň to byla návod, co by mohlo být v závěrečném testu.